Mám naštěstí ten Phoenix mám natrénovaný, takže jako trénink jako takový nepotřebuji. Natrénuji si to v kvalifikaci. Teď. Tak, paráda. Kolik nás to je docela dost? Devatenáct je. Ale ještě stihnu pár koleček možná v praktisu. Jako keša nešetří. Dobře, dobře, Falko. Setup. XL Cross. Nemám žádný svůj setup, tak pojedu tady ten random. Mám si, že to pojede spousta. Kolik to máme? Lukáš Přáda, 35,6. Hezký časek. Míro, čau čau, jo jo, přesně tak, jedeme z komunitáček, tady Relikros, no. Musím teďko zase trošku no naladit na ten rallycross. Ale jak mi to trhá ruce do prčic, není tady nastavený ten. Já mám tady ten FFP zbytečně to, já to jezdím takhle třeba jako na to je málo ten rallycross. Tak, brzdí. Míro, dneska už jenom vodu, hele. I když to, no, jak se to vezme dneska, když přijdeš domů v 7 ráno, tak vlastně jako se to bere ještě dneska, že jo? Zatáčí. We got wheel damage. We got damage on the front end.
mám teď natrénovanou s těma dětskýma to, rallycrossovejma bitlama. Tenhle ten je trošku silnější. Si tam normálně zkusím možná ten nějaký úplně basic ten, nevím, mi se zdá ten setup nějaký divný normálně, úplně ten baseline schválně, jak to pojede. Jo, kvalifikace už, aha, no výborně, no to je jedno. Bude něco. Někoho se mu v prvním kole mě vypíská, jo. To bude konec, jo. Aspoň jedno normální kolo bych chtěl dát. Důležitý chytnout si vždycky někde ten asfalt. Má člověk krásně grip takhle na tom výjezdu. Dobrý, jsem furt bokem tady do té zatáčky. Tam zabiju dneska. Mě nezajímá wheel damage. We got damage on the front end. There's the checker flag. Je někdo horší než já aspoň? Svěchota je horší než já, tak aspoň někdo. Jo. To bude maso tohle.
No, ztrácím docela dost teda na to. A to mám natrénovaný s těma, jak říkával, dětskýma, no. Jsme jeli minule v tom testíku, tak to tam má. To tam bylo lepší. Ale do fíku určitě to je lepší. Akorát je problém v tom, že mě se teď nepodařilo správně to auto jakoby narotovat. Jo, tam jde o to vlastně najet tam v podstatě de facto rovně jakoby do té první pravotočivý, tam si jakoby líznout jenom ten asfalt a hodit to auto jakoby do rotace, tak aby si pak rovnou vlastně z toho výjezdu lízal ten pravý kraj vlastně tou jízdou úplně jako rovně, že jo, jedeš prostě už tam jako rovně. A možná, že to u těch silnějších je třeba trochu jinak. No, já jsem to takhle jezdil s těma lightkama, s těma jakože dětskýma a tam to rozhodně fungovalo. No, já jsem si měřil pak ty kola, jsem koukal, jak to jezdím a rozhodně tam ten čas jako byl hodně, hodně znát potom. No a máme tady teda to, no teďka tady máme 3 heaty, takže uvidíme, do kterého mě to zařadí. Ring, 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 ring. Zatím podíváme, jaký jde zbytek. Kolik to je? 6 koleček, OK, 6 koleček heaty. Máme si nějakou pěknou TV kameru třeba. Koho tady máme teda? Brycha. Svěcho, jo, tady Svěchota je poslední tady. Petr Otruba, hele, Valda, tady jede Valda. Brejcha, Svěchota, Valda, Otruba a tady Kokeš, hele, Kokeš. Když už to tam valí. To já bych taky si vzal Subaru, jako... Víte, jaký mám vztah k Subaru, ale teďko nemám moc na to, jako... Kupovat auto takhle. A já hlavně chci vždycky tyhle ty věci koupit v nějakém balíku prostě do toho iRacingu, protože to pak levíš. Hele, Valde jde s Fiestou. Valda druhý teď teda, koukám. A to Subarko je pěkný, ale... Já si ho stejně koupím. Až na tom budu trošku líp. Valdo, pojď zautočit. Jo, ta Fiesta je taky pěkná, Falko, jako určitě. Nejvošklivější je ten Beetle, no, ale zase je zadarmo, no. Já takhle, počkej, on dával to, on dával teďka ten Joker. Vypadá tady. Svěchota, hele, Svěchota tam útočí. No, hele, vyjde mu to normálně. Ne, aha, tak to byl ten druhej. Ten byl Svěchota, tak nevyšlo mu to, naopak. Dopadnul se. No ale hele, tady se teďko to, tři takhle smrskli k sobě. Valda je druhý, ale už má to, už má
velký odstup tam. Vždycky. Tady jezdí sám. Brycha to teda asi vyhrál teďko. A tady kokeš. A hele, mě někoho vzal zrovna. Tě to vidí Lukáši, no. To bude hezký, no. Jak to tady poznám teďko já? Kterým tom heatu jsem? Ani nevím, jak to poznám. Jsem vůbec. Tady jsem. On jsem ani nepostoupil, ne? Nebo já nevím. Počkej, my jsou heaty 4 dokonce. Tady je heat 1, heat 2, heat 3. To já budu to. Budu až ten čtvrtý asi. Tak koho máme tady? Limona, Rota, Jirku, Petra Šleufra. To jenom 4? Asi jo. Takový krásný Subaru a ono hnedka pomačká hned na začátku. Ty prdě. Souboj do Joker lapu. Pojď, hele, a teď ho vytlačí a mu vles na záda. A Šlofa druhej. Ale co, ten ho udělá. Oh, tam byla nějaká kolize. Hlavně podívám kousek zpátky. Kdo? To byl Limon. Šlofou. Jo, takhle ho pěkně otočil, no. Ostrýlokty, no, tak... Zrovna Limon ty ostrýlokty má, takže... No počkej, dáme si tam boj o čelo, tohle to už je bezvýznamný. A Šlofa je první, hele. Ale nevím, jestli to, jestli ten s tím Beatlem ušil Jokera.
Jo, to byl ten souboj vlastně v tom Jokeru, máš pravdu, takže, no, tak to je jasný už tohle. Máš loufa v kapse. Masla kazí zábavu už tady, no. To Matys naštěstí dneska nemohl. Jenom jedno máslo dneska, hele. No, já budu tady vyjít tu 4, no, totiž. Green flag, green flag. Tak koho máme tady? Viděl Majera. A tam je. Duser už. Majer, Šindelář, Koudelka. Balík, Smiková. Tak pojď, hele. I tam byl souboj. Třeba na Patrika. Mají krásný skin. No, to vzal trošku moc zevnitřku. Bez párky. Plus 5 sekund za cut, ano. Já si myslím, že tady ten cut ani nepotřebuje, že tam ty dostatečně vytrestá to, že si tam přeskáčeš ty párky tady. Jo. A ten to tam dobře, ale dobře dává přes ně. Tam je nějaký souboj. Ale jo, on zajel do Jokera zrovna. A pozor, hele, tohle bude zajímavý možná. Ne, tak z toho Jokera je tam pozdě. A je to v háji, a je to v háji. Toto je Šindelář, hrda Šindelář. No, dobrý, hele. Tak bude asi další souboj. Otočka zase piká. To je škoda, že se tam nedotáhli k sobě. Že to tam přetočil. Jo, Falko, je to Šindelář, ten, co má tady ten kokeš skin. Hele, tady jsou oba dva s tím kokeš skinem. Už je to rozkouskovaný. Asi nebude nějaký souboj tady. A už jsme v cíli. No a já pojedu teda s Lukášem Přádou, výborně. S Romanem Přikrylem. Lukáš Pís toho neznám. No a já, jsme jenom 4 teda asi v tom hýtu posledním. Jo, protože jsme lichý počet asi.
No tak jo. Jde se na to. Čte palce. No, ty mají dobrý čas tam teda. Ty. The estimated SOF is 1700. A, ulitej start. Ring, ring, ring. Jo, Roman ulil start, jo. Next car is the leader. Roman mě jde takticky předjet v Jokeru, hele. Přátiče dáš, no to určitě. Hleda, že by ho někdo sestřelil, hele, tak to možná jedině tak. Tady docvaknout Romana, aspoň ho udržet nějak to, na dohled, pak ho vzít v Jokeru, nejví. Ty vole moc. Ej, já nějak to víc driftuje tohleto, než ten, co jsme jeli minule. Tam trošku taky tu ručku, to trochu vypadá. Ve 2,5 sekundy, no to je tak akurát, to musím udržet. To se dá v tom Jokeru tak akurát stáhnout. Nevím tu rotaci tady udělat s tím zatím autem. Za 3 sekundy, tak to už nedám, ale. Tak teď. Joker. Kde jsi, Romane? Kde jsi, sakra? Ne! Ne! Pomalej jsem byl. Měl jsem tam víc vlítnout do toho Jokeru. Ještě bude předjíždět okolo, tak ho můžeš vyndat. No vidíš, to jsem to měl udělat. No a tohle to bylo moc krátký na to. No jak je to teď? Kolik vlastně vůbec postupuje z tohohle? Jo, 2 postupují do featureu a teď bude nějaký C-main.
A B-main, jakože C finále a B finále, teda jako bych to nějak jako nazval. A já pojedu co? Možná si nepojedu nic, koukám. Green, green, green. Počkej, já už jsem ve feature. To ne, to nevychází. Já jsem byl třetí. Ne, počkej, počkej, já jsem byl. Já jsem skončil druhý a Roman skončil třetí. Roman musel dostat nějakou penalizaci teda v tom případě. Já jsem skončil druhý. Takže já jsem rovnou postoupil do feature. Ne, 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 Lukáš to nevysypal podle mě. Lukáš má první místo tady, hele. Grid 1, race 1. Ale Roman má třetí místo. On musel dostat nějakou penalizaci za nějaký cut nebo něco takového na tom konci. Nebo to, no, neudělal slowdown nebo něco, no. Protože já jsem zapsaný tady na gridu čtvrtý a na raceu druhý. Ale přitom jako byste viděl, že jsem jako dojel těsně za Romanem, že asi vteřinu tam. Jo, Lukáš je první, Roman třetí v závodu. Takže já jsem vlastně ze druhého místa postoupil rovnou do hlavního závodu. No tak se podíváme na to, co je finále ještě, no. No, určitě to taky nějaký rozkouskovaný. Takže tady je kdo? Svěchota, Majer, jo, Kokeš a Otruba. A ještě Šindelář je tady. Dobře. Tak pojďte, kluci. Pište nám něco pěkného. Chci vidět nějaký souboj. Tak ale zaber s tím Subaru. Dělej trošku tomu Subaru jméno. Pojď. A Joker. Tak to bude přímo do souboje. To už byl konec asi. Aha, to už bylo poslední kolo. Tak to už nebyl souboj, to už bylo jen tak. Tak a tady máme Lukáš Pís, David Koudelka, Roman Cipriel, Petr Jirka, Petr Šlehofer. A tam už se brouci otáčejí. A to Subaru je fakt pěkný, já si ho stejně jednou koupím. To je co myslel, že skočí na něj. Jo, vlastně jo, Drobku, máš pravdu, on měl ulitej start, že jo, takže on dostal na konci penaltu za ten ulitej start asi, jasně. Máš pravdu, to bude ono. To mi vůbec nedošlo na tom konci, no. Tak Šlofa suverénně v čele tady. Pojďme se na druhé místo.
Dva džoukři. Jak tam? Ježiši, co to... Co to bylo? Kdo to byl ten poslední? Tam proskákal pěkně. No, to byl Roman zrovna. Tady šlofa to teda asi má v kapse. Bylo poslední kolečko, jasně. No a koho teda budeme mít v tom hlavním závodě? Ale první. Richa Roth, Smiková Přáda, Valda 5., Limon 6., Kvalík 7., Japeru 8., Majer, Schlehofer, Šindelář, Jirka. Jo. A Otruba, Svěchota, Kokeš, Koudelka, Doležal, Pís a Roman Překryl jsou už out. Dáme warm-up ještě. Zahřejeme gumy. Tady to chce přesně takhle tu rotaci udělat víc, abych se chytil tady na ten asfalt přesně. Ale nějak mi to úplně mi ta rotace nejde udělat správně tady s tím silnějším autem, no. Jak jsem si to natrénoval spíš na tom lightku, protože jsem měl ty trati, které si jezdil s těma silnějšíma, tak jsem jezdil ty lightky. Ale tohle to přece jenom má trošku větší výkon. Pojď, ti tam nesejmu. Almost all done. Showing us the black flag. They say you cut the cord. Já si dám NASCAR tady. A na vás kašlu. Tak jo, jdeme na to. Hlavní bod večera. Koukám samý Subárka přede mnou. Falko! Kde je Falko? Tady Falko není. S náma nechtěl jet dneska. A to jsem přesně čekal, vole, že se tam někdo takhle nasere, vole, s... Píče, vole. Jak mám asi ty, vole, tam jako víc jet doprava, nebo já nevím. No dobrý, tak jsem skončil, no. Můžu to zabalit, mám otočený volant, úplně do hajzlu.
7.614. Slow car on the left. Ježiš, máslo tady na střeše, nebo kdo to byl, ne, to byl Jirka. No, aspoň takhle třeba na supa odjedu na nějaký bodík, možná za nějaký lepší umístění, než to 12. Za chvilku mě tady pojedou ty první. A mu tady uhnul do toho Joker lapu. Vole. Tohle nemá zpátečku. Projeď. Projeď a jedu. Tak. A už jsem tady stejně jen tak jako turista. The leader just did a 35.073. The car in P4 just hit the fastest lap, 34.813. White flag, one more lap to go, keep going. Poslední kolo, jo. Car on the left. Clear on the left. Ještě, či vás tady sejmu. Thank you.
car ahead. Car stopped ahead. You've got a slow car on the left. No, tak jo, jsme v cíli, je to hotový. Devátý místo v hlavním závodě, dobrý, hele. Za mě dobrý. Mohlo to být i lepší třeba, a bohužel. Nehoda hned v první zatáčce, kdy se mi otočilo řízení a bylo všechno high. Tak podíváme se, co se tam stalo, jo. Aha, tak to nebyla ani jako chyba, že by tam ze mě zatočil, no. Tam prostě vzniklo to úplně jinak. Byl asi šlof, myslím. Jsem tady dostal ťukanec a už byl ve zdi. Teď se mu to otočilo a šup, ještě dostal na dveře a na mě. A závod háji, no. Škoda, no. Tam byl ještě tady. A ten ještě tam pošoupnul do mě. A mu to ještě ujelo, tak do mě tuknul znova. No nic, no je to za náma a tím teda zase ukončím iRacing a půjdu dojet z toho Šneka, abych jsem to měl kompletní dneska.